What good shot is? Takže, já jsem se rozhodla vám udělat další takový jako story time / get ready with me. A začínáme úplně skin bare naked, you feel me? Předtím, jestli mi začnete ptát, jestli jsem jako victim of domestic violence. Tady tohoto jsem si udělala, když jsem právě přestěhovala nějaké věci v mém pokoji a tahala jsem těžké věci a krabice právě z vrchu mojí skříně. A tady v odraze ještě vidíte jakou krabici tam právě ještě máme, nikam jenom se mi nevlezla, takže se omluvám, pokud to nějak jako bude rušit obraz. Každopádně jsem se uhodila a prostě bylo to modré, bylo to fialové, bylo to zelené, teď je to žluté a mám tady ještě rýhy, takže... Každopádně, cheers to that! Mně se čas od času stanou nějaké takové jako blbosti, které nejsou na úplně jako celý story time, ale vždycky tak na to, abych si prostě sem sedla a namalovala se... I'm dying. Jsme trošku přesvícení. Vždycky tak akorát na to, abych se namalovala a jak se budu malovat, tak vám řekla nějaký svůj jako vtipný nebo smutný nebo a zkrátka nějaký příběh, který se jako mi stal. A zabavit tím by mohl jednou ráno, you feel me girl? Pokud jste viděli jedno z mých posledních videí, tak to bylo to video, kde jsem zkoušela právě kosmetiku z Primarku. A ku podivu, ta kosmetika jako byla fakt dobrá. Jedna z věcí, co jsem si koupila, byla to tahleta priming sheet mask, kterou jsem nějak jako nestihla nebo zapomněla použít právě v tom videu. Tak si to můžeme dát tady. Aha, ok, to je jakože fakt jako takhle maska, která má ty výřezy na obličej. Já nevím, jako jsem jediná z holek, ale já jsem tady tyhle ty masky, jako vyloženě takhle, co prostě mají ty díry na obličej a na oči a díry na obličej jasně daným. Já jsem takovouhle masku zatím ještě neměla, takže... This is my first time. Woo! To ale jako... It feels really nice. Už. To si s tím jako mám přikrýt oči nebo co? To fakt dělat nebudu. Opět byl pozdě, už jsem se tak nějak jako víceméně vykašlala. Můžeme někdo říct, co je špatně s tím světlem? Abych se dostala do toho, o čem se tu dneska budeme bavit. Jak jistě víte, pokud mě sledujete na Instagramu, pokud mě tam nesledujete, tak mě tam určitě sledujte, protože přicházíte o hodně, dávám tam věci z mého života, fotky mám krásné obličeje, věci jsem si koupila, věci s mýma kamarádama. Just follow it, okay? Tady to máte. Každopádně, pokud mě sledujete na Instagramu nebo prostě jenom koukáte na ty videa na YouTube a posloucháte, co říkám, nebo tak nějak jako zaznamenáváte, tak víte, že jsem byla teďka takové jako dovolené / dovolenkách. Byla jsem vlastně v Chorvatsku na začátku července, úplně tak jako myslím, že 4. jsme jeli a byla jsem teďka v Berlíně. A s oběma dovolenkama se vážou takové jako docela vtipné story. Příští týden, kolika toho je dneska? Dneska je 30. Příští týden 3. odlítám na Malorku. Jsem zvědavá, co se stane při odletu na Malorku, protože zatím, co jsem takhle na tyhle dovolené, tak to byla jako fakt prdel. Já úplně nejsem jako dovolenkový typ, nebo prostě já třeba svoje minulé léto jsem furt pracovala a byla jsem na dovolené, myslím si, že nebo na dovolené, byla jsem takový dvou výletech. Byla jsem v Budapešti a byla jsem v Berlíně. A tento rok jsem si prostě řekla, že girl, it's fucking summer, you should start enjoying your life, you're young. Takže jsem si řekla, že zkrátka prostě nebudu sedět doma, nebudu prostě jako furt jenom pracovat. A taky se dopřeju nějakou odměnu za to. A rozhodla jsem se, že právě teda pojedu někam na dovolenou, takže jsme se vybrali s Jessicou Chorvatsko, kde jsme právě byli asi na 3-4 dny. Teďka nově začala RegioJet a jezdí právě do Chorvatska, my jsme si říkali, že to by bylo super, kdyby jsme jeli jako vlakem. Jenomže moje mamka, která se trošičku jako nepřenesla přes to, že prostě bych jela na dovolenou a nejela na dovolenou, tak se rozhodla, že pojede taky. Protože moje mamka mě strašně dlouho přemlouvala, abych jako s ním jela k moři a tak, ale prostě já úplně jako nechci, protože si představuju jako dovolenou jinak než moje rodina, takže radši upřednostním to, že jako nepojedu. Zkrátka si prostě nepředstavuju dovolenou tak, jak si představuje moje mamka, a když už jako skončí to tak, že někam spolu jedeme, já, mamka a taťka, tak většinou je to katastrofa a všichni se pohádáme a nebaví nás to a já jsem otravná a tak. Zkrátka jsme si s Jessicou řekli, že prostě oh, let's do a weekend getaway, let's go together, you know, you feel me? A moje mamka jako zaregistrovala, tak se zkrátka nemohla přenést přes to, že já bych jela na dovolenou, na kterou ona mě několik let prostě přemlouvá, abych konečně s těma někam jela, že bych teda jela bez ní, takže šla za taťkou, přemluvila taťku a jdou spolu jakoby taky někam a začala mě přemlouvat, ať jako jedeme s nima v autě, my jsme chtěli učit tím vlakem, pak jsme se rozhodli, že poletíme. Nakonec to teda skončilo, takže já
mamka Jessica, teďka jsme teda jeli v autě. Víte, co je strašně vtipné? Já jsem včera si mačkala takhle jako pupínky, nebo snažila jsem si vymačkat jakoby černé tečky. A už to nechtěla, jsem vymám jako dost dlouho. Takže se mi trošičku jakoby odlepovala. Tak jsem si řekla, víc času prostě odlepím, abych se přelepila znovu, aby to jako drželo, spilou si je, víte co. Nejlepší, co milu na těch svých prsonech, je to, že když si je sundáte, tak to můžete zevnitř prostě zkrátka jakoby opilovat, můžete to z boku a ty jinak to můžete použít znovu. Takže když jsem mi to trošku odlepovala, řekla jsem si, jo, víš co, sundám to, nalepím to znovu. Jenže já už jsem byla tak strašně unavená, že jsem si prostě neuvědomila, co dělám a přilepila jsem si to takhle. Chápem se. Každopádně Restock Sugar Nail se blíží brzo, už jsem to říkala snad v nějakém minulém videu, blíží se to, chci akorát si být prostě jistá, že fakt bude všechno perfektní, že máme hodně kusů, protože minule, když byl první jako byl launch, tak těch kusů nebylo úplně hodně, během 2 minut se to vyprodalo, spadly stránky, bylo to strašně hektické. Už nechci, aby se to stalo znovu a chci, aby se dostalo na co nejvíc lidí, protože mi jasná, že ty 1000 zájemců prostě jako nejsem schopná nějak jako sama jako pokrýt, ale co největší množství bych chtěla, takže to nechci launchnout do té doby, než si nebudu připadat, že je to úplně jako připravené. Nicméně, abych se vrátila teda k tomu story time, já už to sundám. Přemýšleli jsme, do jakého chorvatského města bychom chtěli jet, protože a jich je tam hodně takových jako destinací u moře, že jo. A přemýšleli jsme nad Splitem, přemýšleli jsme nad Dubrovníkem a nakonec mamka teda vymyslela to, že bychom jeli teda do Puly, protože je to asi jako blízko, bylo to snad 6 hodin, takže a řekla teda Pula, my jsme si řekli, OK, já polapím Pula, let's go. Já se jdu namočit Beauty Blender. Tohle to je houbička od Real Techniques, kterou si strašně moc lidí chválí. Tak doufám, že mě nesklame, že bude fakt dobrá. Rozhodli jsme se teda, že pojedeme do té Puly. Den před odjezdem u nás právě spala jakoby Kristý, moje kamarádka. Měla jsme prostě takový jako sleepover, není se tím jako nějaká další prostě backstory. Já jsem si vlastně ten druhý den, jakoby ten den v odjezdu, měla vyzvednout svůj občanský průkaz. Protože, co se mi taky povedlo, je to, že jsem si zapomněla svoji peněženku ve vlaku a někomu si prostě líbil její obsah a rozhodl se to někam nenahlásit a nerozhodl se jí nechat. Takže já jsem si šla vyřídit občanku, každopádně aspoň na ní mám teďka hezký obrázek, hezkou fotku, takže jsem jako docela ráda. V den odjezdu jsem si šla teda vyzvednout svoji občanku. Já jsem si měla vyzvednout nějak jako myslím dopoledne, v 11 jsem to měla objednané, že si ji vyzvednu, takže jsem jakoby musela ráno vypadnout, jet si pro tu občanku, potom jsem ještě měla nějaké schůzky, měla jsem nějaké další zkrátka aktivity jakoby v Brně, protože nebydlím přímo v Brně a potom jsem se měla právě potkat s Jessicou a měli jsme jet k nám s tím, že jakoby ten večer odlétáme. Když jsem tady ještě byla s Kristy, tak jsem si balila nějaké jakoby věci. Řekla jsem si, víš co, aby mamka nedošla z práce a nedávala, jsem si jako nic nenachystala, tak já si prostě nachystám už nějaké oblečení, dám si to prostě do obyváku, aby viděla, že prostě jsem už jako tak nějak jako víceméně zbalená, že vím, co si chci brát, že už jsem jako tak nějak nachystaná. Jestli mi někdo budete chtít říct, že tohle make-up je na mě žlutý, vybrala mi ho make-up artistka v Sephoře, OK? So, don't even try me. Každopádně, chystala jsem si nějaké teda věci, nachystala jsem si takové ty věci, jako jsou prostě, já nevím, voňavky, opalováky, to jsem vzala takové krabice a potom jsem si vzala asi tři šaty, které jsem si právě chtěla brát, protože jako jeli jsme do toho Chorvatska asi na 4 dny, tak jsem si říkala, že nemá asi nějaký úplně velký smysl si sebou brát jako tunu outfitů, protože tolikrát se jako převlékat nebudu. A taky jsem si s sebou brala plavky, které jsem si objednala někdy minulý rok, protože jsem tak nějak jako doufala, že někdy ještě k moři pojedu. Já jsem jak naposledy u moře byla v roce 2017, od té doby jsem nikdy nebyla ani u bazénu, nikde jsem se nebyla koupat, takže jsem neměla žádné plavky. A loni jsem si prostě objednala nádherné mramorové plavky, fakt jako krásné prostě. High-waisted, jedny byly černé, jedny byly bílé, obě měly jakoby mramorový vzor a byly fakt nádherné, prostě úplně krásné mramorové aesthetic plavky, prostě nádherné. A já jsem z toho měla takovou radost, protože jsem jako už nebyla od roku 2017 nikde vůbec jako u vody, tak jsem si říkala, ty vole, konečně budu mít prostě příležitost si to obléct, víte co, prostě. Měla jsem z toho fakt radost, protože ty plavky byly nádherné, konečně jsem dospěla takové té jako fázi, kdy jsem se sebou spokojená, kdy se jako nestydím za svoje tělo a prostě říkala jsem si, yes, I'm a rock these bikinis, you feel me? Vzala jsem teda ty šaty, ty troje, které jsem si jako vybalila a dala jsem si na to ty plavky. A to všecko jsem si odnesla do obýváku a položila jsem to na gauč, takže byly jakoby ty dvě šaty a na těch trojech šatech byly ty dvoje plavky. Nechala jsem to v tom obýváku a jela jsem teda do Brna. Kolem nějakého toho poledne nebo něčeho takového jsem zkrátka si šla pro tu občanku, rozloučila jsem se s Kristý, jela jsem si vyzvednout tu svoji občanku, vyzvedávám si prostě tu občanku, teď se chystám, že teda půjdu nějakou schůzku, že se půjdu potkat s Jessicou a volám svojí mamce. Ptá se mě, jak to šlo, Beruško, už jsi vyzvedla občanku, bla bla
blablabla, říkám jo, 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 už jsem si prostě vzala tohleto, teďka se potkám s Jessicou a půjdeme se podívat do nějakých obchodů, jestli mají ještě nějaké plavky. A moje mamka mi říká, jak jako ještě nějaké plavky? Já říkám, no jako, mám sice dvoje, ale říkala jsem si, že by bylo fajn si koupit třeba, kdybych našla nějaké ještě hezčí, ale už jsem jako byla v hodně obchodech a nikde úplně nic jako moc nemají. Protože asi dva dny předtím jsem procházela fakt všechny obchody, byla jsem prostě na kampusu, byla jsem ve Vaníkovce, prostě procházela jsem všechny obchody, nemohla jsem najít plavky, které by se mi prostě líbily. Říkala jsem si, víš, dobrý, prostě mám doma aspoň ty dvoje, jsou fakt jako krásné, prostě spokojím se s nima, použiju ty a bude to prostě bomba. Jinak dostala jsem k naloží na tenhle ten nádherný NARS bronzing powder od Niny, od bráchové přítelkyně a je fakt nádherný. A použiju na tenhle ten štěnec z primerku, protože jako podivu tohle se mi jako fakt líbí a ráda ho použiju na ty kontury. Říká mi, že jako prostě jsem procházela jako všechny obchody a že jsem ještě nenašla prostě žádné jako plavky, které by se mi líbily, takže jsem ráda, že mám aspoň ty dvoje. A ona říká, jaké dvoje? Já říkám, no ty, co jsem si dala na kauč, jo, protože dala jsem si tam s těma šatama, říkala jsem, že jsem si dala nějaké věci, které si budu balit právě do biváku, abys viděla, že to mám jakoby nachystané a toto, aby se mi to neválalo v pokoji. Ona říká, ježiš miláčku, já jsem na úřadě, já reálně čekám na to, až mi vydá tu občanku, slečna. Stojím před tou přepážkou. Stojím před tou přepážkou, reálně. A jsem na telefonu s mamkou. A ona mi řekne, ježiš miláčku. Já říkám, co? Co ježiš miláčku? Víte, co na mě vybalí ona? Já jsem ji vyhodila. Přesně tak. Já v ten moment jsem se jako neudržela. Zařvala jsem do toho telefonu, jako jak si ji vyhodila. Ona, no víš, já jsem prostě jako vyhazovala nějaké ty věci do té popelnice a dala jsem tam ty tvoje plavky a říkám, do jaké popelnice pro boha, protože my tady máme takovou tu popelnici, kam hážete ty věci prostě pro malé bezdomovce nebo prostě pro děti do domova dětí nebo něco takového prostě a dávám tam svoje oblečení a já právě jakoby často tam dávám nějaké prostě věci, které neunosím a nechci se mi prostě prodávat a říkám si, že pomůžu někomu jinému. A ona mi řekne, že to vyhodila do té popelnice. Já říkám, mami, můžeš mi říct, proč jsi to udělala? Já jsem ti řekla, že jsem tam dala věci, které si jako budu balit sebou. A ty šaty jsi vyhodila taky. Ne, ne, ty šaty jsem nevyhodila, to můžeš být ráda. Proč jsi vyhodila ty plavky? Já říkám, proč pro boha vyhodila ty plavky? Ona, no víš, já jsem ti říkala, a dáš do obyváku nějaké věci, které už nepotřebuješ, že je vyhodíme. Girl, let me tell you something. Nic takového mi neřekla. Já jsem jí ten den volala, říkám, mami, dala jsem si do obyváku nějaké věci, které si sebou balím. Dala jsem šaty, troje, které si balím. Na to jsem položila plavky. Můžete mi říct, jestli to někdo chápete, napište mi to do komentářů. Můžete mi říct, proč by někoho napadlo, když vidím šaty a na tom plavky, vzít jenom ty plavky. Když už to chceš vidět, tak se vezmeš všecko, ne? Nebo proč, kdybych já po tobě chtěla ty plavky vyhodit, proč bych to dala na šaty? A moje mamka, když něco chce vyhazovat, tak se mě milionkrát zeptá. Já jsem vyhazovala dvě úplně nechutné kabelky. Prostě fakt hnusné kabelky. Už jsem je nechtěla vůbec ani vidět. Prostě odporné kabelky, jedna stála 150 korun. Kupovala jsem ji v roce 2016, fakt prostě hnus. Vůbec jsem to už prostě nechala doma. Dala jsem to prostě někam na vyhození, dala jsem do nějakého pytle. Mamka mi dva týdny poté, co jsem tam dala, psala, fakt to chceš vyhodit, miláčku, nenechám si to, to je hezké, já bych to unosila, nemám to prodat. Zeptala se mě reálně 150krát na to, jestli si to nechci nechat. A v den odjezdu na dovolenou, se zrovna rozhodne, že vyhodí nějaké věci, co máme doma. A budou to moje plavky. Ona věděla, že žádné jiné plavky nemám, protože žádné jiné plavky nemá. A ona se prostě rozhodne v den odjezdu na dovolenou to vyhodit. Já říkám, jako to tě asi nenapadlo, že když to vyhodí, že si nebudu mít jako co jiného obléct. Ona říká, ježiš, já jsem to nevěděla. Já říkám, ale mami, když se mě ptáš na každou blbost, prosím, tak jsi mě na odporné kabelky, můžeš mi říct, proč jsi mě pro boha nezeptala. Na reálně plavky, když žádné jiné nemám, v čem bych asi na tu dovolenou jela, v čem bych se tam asi koupala, proč v den do... Chápete, mě nemusím vám to vysvětlovat, ne? Přijde, já jsem to říkala svým kamarádům, všichni to chápu, jenom moje máma to nechápe. A nesnažím se teďka tady urážet veřejně moji mámu, my jsme si to vyříkali spolu, jo, ale souvisí to, jo, protože mně se každá dovolená něčím prostě musí pojebat. Takže já jsem chytla mental breakdown, reálně jsem se jako málem rozbrečela, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat. Protože za druhé, už jsem prošla snad všechny obchody, kde měly plavky a nic se mi nelíbilo. A my jsme ten den odjížděli na dovolenou.
Takže jsem jako se zhroutila trošičku, řekla jsem si, že fakt jako nevím, co mám dělat, že asi na žádnou dovolenou nepojedu, protože jako se nemám v čem koupat. A tak jsem se snažila teda nějak jako uklidnit, a řekla jsem si, víš co, tak já si prostě koupím nějaké plavky. Ne, víte co ještě? Když jsem to potom ještě řešila s mojí mamkou, říkám, můžeš mi říct, proč to vyhodila, proč jsem se zeptala. Ona mi dala tu nejdebilnější výmluvu, co mi reálně mohla říct, a řekla mi, no víš, já jsem si je ale aj zkoušela, oni byly nějaké malé. Moje mamka je hubenější než já, ok? Girl, já jsem si ty plavky taky zkoušela a mě byly dost. Takže jsi si je neskusila a teď mi lžeš do telefonu, abych se necítila tak špatně. Nebo abych na tebe neměla tak, jako, abych ti to nedávala tak moc za vinu, protože jakoby ty jsi si vyzkoušela a to by byly malé. To znamená, že mě rozhodně budou malé, že bych je stejně neunosila. Ale já jsem si je to ráno zkoušela předtím, než jsi mi dala do toho obyváku. Takže proč mi lžeš a proč se ze mě snažíš udělat tlustou krávu? Všichni víte, že já mám svoji mamku ráda, ale vyhodila mi věci v hodnotě 2000. A ještě se snažila vlastně se rubady šimovat. OK, you don't do that, girl. Celý den jsem teda potom chodila po obchodech jak úplná trubka a snažila jsem si najít nějaké hezké plavky. Nakonec jsem jich našla docela dost, kupovala jsem všechny v H&M-ku. Koupila jsem si snad jako 5-4 páry, něco takového. Takže jsem docela teďka zná sebe na plavkama, takže aspoň že tak, jako pak jsem nakonec fakt něco našla. A byla jsem rady odjet na dovolenou. Takže to máme před dovolené drama, OK? Teď se můžeme rovnou přesunout na den odjezdu z dovolené, protože dovolená byla super, mám nějaké fotky na Instagramu, pokud vás to zajímá, mrkněte tam. To dráma přišlo, když jsme odjížděli. Co se stalo jeden den, bylo to, že prostě jsme si řekli, víš co, půjdeme si udělat nějaké bombast fotky, protože nám to fakt že se slušelo. Řekli jsme si, víš co, pojďme si prostě udělat nějaké fotky. Každopádně, chtěli jsme si prostě udělat nějaké bombast fotky, protože nám to fakt slušelo, ale nechtěli jsme si dělat prostě nějaké trapné selfiečka, chtěli jsme prostě mít jako normální fotky, chápem se. Takže jsme si říkali, že půjdeme prostě ven, uděláme si jakoby full body fotky. Jenomže tam nebylo úplně kde položit mobil, že jsme přímo naproti baráku. Reálně barák, budova, fakt krásná budova, prostě byly tam nějaké palmy, byly tam nějaké tady tyhle věci, řekli jsme si, víš co, tady si budeme fotit. Jenomže jsme vyšli a nebylo kam úplně prostě postavit ten mobil, nebylo prostě co, aby to tam drželo. Takže jsme si řekli, že půjdeme do toho Airbnbčka, najdeme nějaký prostě předmět, který by jako ten mobil mohl držet a dáme si ho tam a jako použijeme to jako stativ. Došli jsme teda do Airbnbčka a první, co nás napadlo, tak byla cookie jar, která prostě byla to taková velká nádoba, reálně jste ženete tyhle v IKEA za 259 korun. Byla to takováhle prostě candy jar a v tom byly prostě bonbony a řekli jsme si, víš co, je to docela jakoby tvrdé, to ten mobil prostě udrží, víš co, vezmeme si to a použijeme tady tohleto. Takže jsme to vynesli ven a teďka jsme se fotíme a říkáme si, tyjo, to vypadá prostě fakt dobře, ty fotky jsou fakt hezký. Půjdeme se dovnitř převléct a hnedka se prostě vrátíme a budeme se dál jakoby fotit v jiných outfitech akorát. A říkáme si, hej, budeme jako brát prostě ty kokina jako dovnitř zpátky nebo necháme to tady nebo jako co. A pak nám došlo, hej, proč bychom to brali jako zpátky, když je to prostě, proč bychom to jako brali zpátky, když ho tady prostě můžeme nechat a za chvilku se k tomu prostě vrátíme, to není tak, že by to někdo ukradl, ne? No, takže jsme šli dovnitř, skákali se převléct a vracíme se reálně, reálně jsme se vrátili za 5 minut, ani ne. Prostě hnedka jsme se převlekli a hnedka jsme se vrátili. Takže se tam vracíme a hádejte co, candy jar nikde, prostě nebyla, zmizela. Říkáme si, víš co? To je prostě jedno, když to tam prostě candy jar, když se nás na to ten týpek zeptá, tak prostě řekneme, jak to bylo, a nebo si toho prostě nevšimne. Kdybychom udělali prostě něco, že bychom prostě něco rozbili, nebo prostě, já nevím, zničili bychom něco, jako že fakt prostě by to něčemu jako vadilo, tak dojdu za tím týpkem, nebo prostě mu zavolám, napíšu mu to Airbnb, hele, stala se tady tohle věc, rozbili jsme tohle, pokazili jsme tady tohle, prostě omlouváme se, kolik bude se prostě opravovat, zaplatíme to, víš to, já prostě jsem férový člověk, já nemám zapotřebí prostě někoho jako takhle ojebat, ale byla to prostě důležitá s bombonem, tak jsme si řekli, že hej, prostě víš to, jako když se na to zeptá, tak prostě to řekneme, ale jako nebudu tady týpkovi vysílat, že jsem se šla fotit a prostě chápeš. Jsme si řekli, že prostě necháme být, když se nás na to zeptá, tak prostě se jako přiznáme. Takže odjížděli jsme právě už jako z Chorvatska a v pohodě. Checkoutli jsme se, žádná zpráva, nic, nic, ukradli jste nám cookie jar, nic takového. Došla nám akorát zpráva, že jim bylo potěšením nás hostovat a že všechno bylo v pořádku a že moc děkuji za pobyt. Tak si říkáme, to jo, dobrý, tak asi si nevšimli, tak candy jar, asi jim to nevadí, nebo prostě asi to neberou jako takový prostě asi to neberou jako takový velký problém. Konec konců, ta candy jar tam byla pro nás na snězení, že jo, takže jakoby
Při nejhorším bychom řekli, že jsme si prostě tu candy jar, jako by tu nádobu chtěli nechat jako suvenýr. Takže nám došla akorát zpráva, že jako byli velmi spokojení, že nám děkujou a že prostě všechno je v pořádku. Tak si říkáme, ty jo, fakt hustý prostě. A asi za 3 dny mi přišlo upozornění na aplikaci Airbnb. Ani ne zpráva od toho majitele, ale od aplikace Airbnb. A to upozornění zní: please pay amount 8432 korun majiteli. Si říkám, jako za co? Tak si přečtu celé to jakoby upozornění a prý za damages that we caused. Já si říkám, jaké damages, jako to, že jsme ukradli cookie jar. Takže ruda svoje jakoby profilu si přečíst to hodnocení. A týpek tam prostě píše, že jsme mu rozbili nábytek, že jsme mu zaprasili zdi a takové věci prostě. Tak mu teda píšu zprávu, že jsem teďka viděla jako to hodnocení a že vím, že požaduje peníze, ale že mě to zarazilo, protože jsme rozhodně žádné jako prostě damages ani nějaké prostě takové věci jako nespůsobili a že jsme rozhodně nezaprasili žádné stěny. A jestli teda jakoby něco takového tam našel, tak to rozhodně se stalo předtím, než my jsme přijeli. A ať nám prosím pošle fotky jako důkaz, protože jestli po nás požaduje nějakou jako částku, tak chceme vidět důkaz, protože víme, že jsme to prostě nespůsobili a že prostě týpek si asi chce jenom boostnout account, protože jako nevím. Jsem si tady chvilku nechala otevřené linky a přestali mi malovat, takže aha, goals! Každopádně, najednou mi došlo upozornění, že prosím nám zaplatit nějaké peníze za zničený nábytek, za špinavé zdi a tyhle ty věci. Tak mu píšu, že bych teda chtěla vidět důkaz, protože jsem logicky nic takového nezpůsobila a když po mně požadu nějaké peníze za něco, co jsem neudělala, tak bych aspoň chtěla vidět, co to je, aby se lidi mohla zamyslet. Na tu zprávu se pan majitel rozhodl neodpovědět. Takže jsem ji za 2 dny poslala znovu. Kdy on zase neodpověděl, ale od Airbnb mi furt chodilo do 12. července zaplatit tuhletu sumu. Já říkám, já nic platit nebudu prostě. A týpek mi ani neodepisoval, ale furt mi chodilo to upozornění. Takže jsem mu tu zprávu poslala po třetí, kdy jediné, co mi napsal: and you even stole the cookie jar, please do what's needful. Takže žádný důkaz nic, ale ještě vzal teda tu candy jar, což byla jediná věc, kterou jsme reálně udělali. Takže týpek prostě viděl tu candy jar jako první věc a začal si k tomu prostě vymýšlet další věci, protože asi chtěla, abych jako nevím, mu zaplatila něco, aby měla prostě víc peněz na účtě. Tak mu říkám, ať mi teda laskavě pošle ty důkazy, že nic prostě platit nebudu. Poslal mi fotky nějaké prostě skvrny v mikrovlnce, poslal mi fotku nějaké skvrny prostě na zemi, poslal mi fotku nějaké skvrny na židli. Nic z toho jsme mi neudělali, protože když jsme odjížděli, tak jsme každou věc kontrolovali, jestli prostě to je v pořádku. Protože já nemíním nikomu platit prostě něco, ty vole, že se mě to jako rozbila. Takže se snažím nic nerozbíjet na Airbnbčkách. Jediné, co tak prostě debilní cookie jar nám někdo ukradl. Ale když jsme prostě odcházeli, tak jsme kontrolovali ten nábytek, kontrolovali jsme všechno, všechno bylo prostě v pohodě, nic jako nebylo zničené, nic nebylo špinavé, nic nebylo prostě rozbité, zlomené, nic prostě v pohodě. Super linka. Jsem zpět, mám i řasy a dělám si highlighter. Každopádně, poslal mi teda ty fotky, já jsem mu napsala, že jsem neudělala nic z toho, co na těch fotkách posílala, že jediné co, tak můžeme vysvětlit tu cookie jar, že prostě to ukradl někdo jakoby v jejich prostě neighborhoodu, že jsme to prostě nechali na chvilku před barákem a prostě tam už nebylo a že za to můžeme jakoby zaplatit, ale že to, co posílala, on jsme prostě mi neudělali, že nevím, kdo to jako vytáhl, že prostě jsme to neudělali a že jsme jako ochotné zaplatit za tu cookie jar. A on mi to napsal: dobře, pojďme se dohodnout na 70 eurech. Za cookie jar, která stojí reálně třeba 5 dolarů. 4 eura, no tak. Prostě nevím, týpek se prostě úplně zbláznil. Nechápu absolutně, co to jako mělo být. Upřímně, naprosto mě to odradilo od nějakého budoucího jako používání Airbnb, protože týpek asi jenom viděl, že jako máme nějaké peníze a prostě chtěl si jako asi trojičku jako nechat pro sebe, tak na nás jako se snažil honit nějaké jako falešné obvinění. Takže jsem psala i na Airbnb support, že prostě týpek po nás požaduje peníze, něco jsme prostě neudělali a tak. Tam je napsal, že to jako platit nemusím, takže já nic platit nebudu. Ještě mu dneska večer budu psát, jestli by byl ochotný s tou cenou jít dolů, protože fakt mu nebudu platit 70 euro za cookie jar, která takovou tu hodnotu jako nemá, to by tam muselo být jako lint, bonbony a nevím co všecko, ani to by to nemělo takovou hodnotu. Uvidíme, jak to dopadne, každopádně, this is all for today's story time. Každopádně, znáte moje Get Ready With Me, já se teďka jdu dělat vlasy, jdu nějak tak jako dokončit tenhle ten look, jdu si třeba dát podprsenku a uvidíme se, až tenhle ten look bude hotový. A few moments later. A couple of minutes later mi došlo, že proč bych si vlastně dělala vlasy, dávala si outfit, když nikam nejdu a zbytečně bych si jenom smažila vlasy. Takže
Myslím si, že i tak vypadám docela bomb as fuck. A tímhle tím bych teda ukončila dnešní story time. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste se pobavili, že se třeba soucítili. A do komentářů mi můžete napsat, jestli máte nějaký šílený příběh s Airbnbčkem, jestli vás taky někdy chtěli skemnout, nebo jestli vám někdy stalo něco takového. A pokud mě nesledujete na Instagramu, tak mě určitě sledujte. A my se uvidíme příště videa. Mějte se krásně a ahoj!